Udělej tohle v 18 a budeš bohatý. Tohle video vám dá návod v 9 bodech, jak dosáhnout v životě bohatství. Takže pokud jste někdy přemýšleli v životě, jak být bohatší než jste dneska, jak si zlepšit život, jak být šťastnější, finančně nezávislý, jak dosáhnout velkých cílů, tak tohle video je přesně pro vás. 9 bodů, vydržte celé to video, není dlouhý, jdeme na to. První krok. Nastav si mindset. Hlava, velice podceňovaná věc, přesto největší klíč k úspěchu. Přečti si Magic of Thinking Big a přemýšlej jako 1%. Pokud totiž nevěříš, že něco můžeš dokázat, tak to ani nemusíš zkoušet. Všechno je to v hlavě a opravdu jenom ty rozhoduješ o svém úspěchu. Jako fakt nikdo jiný v tvém životě nerozhoduje o tvém životě. Jsi to fakt ty. Ty. Takže přestaň hledat výmluvy, proč něco nejde a začni hledat cesty, jak udělat, aby to šlo. Druhý krok, začni makat. Pokud nečekáš celý život na výhru v loterii, tak ano, opravdu nejúspěšnější lidi si to v životě odmakali. Nebo myslíš, že třeba nejlepší fotbalista na světě se tak narodil? A nebo je to tím, že makal víc než ostatní na tréninku, makal i když nemusel a prostě zvyšil si ten skill víc než ti ostatní? A co úspěšní podnikatelé? Spadlo jim to z nebe? A nebo místo chození do hospody trávili večery nad biznesem? A co CEO ve vaší firmě? Spadl z višně? A nebo se tam dopracoval tím, že vytvářel ve firmě větší hodnoty než ostatní a byl proaktivní? Začni makat. Chceš žít jako 1%, tak musíš pracovat víc jak 99%. Třetí krok. Dělej, co tě baví. Určitě už teď si to chtěl vzát, si říkal, jaký to je život, když budu pořád makat prostě na dřeň a vlastně si ho ani neužívat. K čemu to teda je? Tak udělej tu nejzákladnější věc. Dělej sakra, co tě baví a i když budeš pracovat víc než 99%, v podstatě nebudeš pracovat už nikdy, protože děláš, co tě baví a naplňuje. Ty se pak jako jenom bavíš. No a kruh se uzavírá. Ty děláš, co tě baví, díky tomu makáš víc jak ostatní, díky tomu to nevzdáš a díky tomu budeš dřív nebo později tam, kde chceš být. Jestli to je bohatství, tak bohatství. Čtvrtý krok, opovaž se vymlouvat. Nikdy v životě neuslyšíš úspěšného člověka se vymlouvat. A proč? Protože on nemá problémy. Jo, opravdu. Problémy jsou vlastně jenom tvoje záležitost. On nikdo ostatní je nemá. Aha. Nebo je to tím, že se jen na problémy dívá jinak. Think about that! Nastav si hlavu na řešení problému a hledání cest. Ne na hledání problému a vzdávání hned při prvním problému. Problémy jsou vždy a všude. Je jen na tobě, jestli tě sejmou, anebo tě motivují je vyřešit a tím se dostaneš dál na tvý cestě, než si dnes. Nevymlouvej se, každý má nějaké onaké podmínky, tak ty se z těch tvojich prostě neposer a odstartuj z nich. Možná je máš těžší, možná je máš lehčí, ale to je úplně jedno. Odstartovat můžeš úplně stejně jako ostatní. Pátý krok. Není to jednoduchý, ale jde to. Nikdo tady netvrdí, že je to jednoduchá cesta. Může trvat strašně dlouho, než tě ta tvoje vášeň začne živit. Tady ale se musíš sakra kousnout. Pokud to bude nutný, najdi si práci, která ti přinese příjem, ale nevzdávej se a dalších 8 hodin, co ti ve dni zbývá, 8 hodin práce, 8 hodin spánek, pořád je tam osmička minimálně, a víkendy, tak to je sakra dostatek času na to něco rozjet. I já jsem dával v mládí sýry do krabice na páse takhle 8 hodin denně. V Austrálii jsem musel umývat hajzly, abych tam přežil. A v Praze, než jsme odstartovali Vera Brothers, jsem si musel taky najít práci, abych přežil v té Praze, než se to povede. A nikdy to nebylo, co kdyby náhodou se to povedlo. Než se to povede, protože jsem věděl, že se to povede, jenom otázka času. Takže každá situace podle mě má opravdu řešení a všechno je to pak v té hlavě a tady se vracíme k bodu číslo 1. Mindset. Krok 6. Investuj do sebe. Všechno, čeho ve svém životě dosáhneš, se odvíjí od skillu, který budeš schopen získat. Vzdělávej se. Vzdělávej se. Sakra. Zvyšuj si skill, zvyšuj si hodnotu na pracovním trhu, zvyšuj si znalosti a know-how, to vše tě posune dál, blíž k tvému cíli. Uč se od úspěšných. Do prčic, já se učím dodnes, každý den. A začni cestovat. Jak chceš zvýšit svoje obzory a naplnit svůj mozek inspirací, když jsi ani neviděl, jak se žije život jinde? Investuj do svého růstu. Krok 7. Neposlouchej okolí. Vždyť tohle je těžký. No tohle určitě nedokážeš. No tak na tohle ty nemáš.
Myslíš, jestli někdo jiný může vědět, jestli na to máš nebo ne? Pš, oni promítají jen svoji osobnost a svoje strachy do svého okolí, aby se náhodou necítili blbě, kdyby někdo z jejich okolí něco dokázal. Pš, opravdu jenom jeden člověk ve vašem životě rozhoduje o tom, co dokážeš. Hádej. Jo. Seš to ty. Nikdo jiný. Ty. Krok 8. Založ si biznes. Ano, pokud jsi správně nastaven, založ si prostě biznes. Neexistuje lepší možnost, jak dosáhnout v životě bohatství, než je podnikání. Podnikej, vymýšlej, zkoušej, ale jednoznačně vyjdi z krysího závodu, který je nastaven na celoživotní práci v něčem, co většinu lidí nebaví a pak akorát umřou. Dělej, co tě baví, udělej si v tom biznis, použij předchozí kroky a rady a úspěch je jen otázka času. Jen otázka času. Krok 9. Šetři a investuj. Dobře, ne každý chce být businessman. Můžete milovat i svoji práci. Doktora, právníka, to je úplně v pořádku. Tohle video je ale o tom, jak být bohatý a i zde jde k tomu pomoct, a to právě investicemi. Nauč se hospodařit s penězi, neutrácej za kokotiny a začni investovat. Čím dřív začneš, tím víc zkušeností získáš, tím větší investiční horizont máš. A kdybyste investovali třeba jen 10 000 měsíčně po dobu 30 let při návratnosti 10%, tak i jenom tohle vám díky složenému úročení zázraku, Albert Einstein řekl, že je to zázrak, vám udělá 22 milionů. A teď si představte, že vyděláte víc, že tam budete sypat víc. To už jsou pak případy, kdy se člověk stane finančně svobodným a nezávislým třeba i ve 30 letech. A žije život tak, jak ho chce žít, tak nestojí to sakra za to! Btw, představte si, že děláte i lepší návratnosti, třeba místo 10% 20%. To by už to stejné, 10 000 měsíčně 30 let, udělalo asi 233 milionů. Ale o investování to už je celý tento kanál a není to tak jednoduché, jo, aby vám z tohohle nevyšlo. Jak je to strašně jednoduchý, jo? To jenom patří k celému tomu mixu. Nicméně pokud investovat chcete začít, tak já mám dokonce partnera investiční aplikaci Trading 212, kterou používám dodnes i já. A oni mají se mnou akci, že rozdávají dokonce novým klientům akci zdarma až do hodnoty 2,5 tisíce korun. Takže se tam registrujete, dáte můj kód Erik, dostanete akci zdarma takhle. To je docela dobrý start. Tak pojďme si pustit návod, jak to udělat. Trading 212 je jedna z nejlepších investičních aplikací v Evropě a to nejen pro začátečníky. Můžete zde velice jednoduše investovat do akcí a pro začátečníky je úplně nejvhodnější díky jejich jednoduché a velice přehledné apce. A jak dostat teda tu akci zdarma? Postup je jednoduchý. Krok 1. Stáhni si aplikaci Trading 212. Krok 2. Zaregistruj se do Invest účtu. Krok 3. Nahraj depozit minimálně 30 korun, což je vtipný, protože akci zdarma dostanete rozhodně do větší hodnoty než 30 korun. A vzhledem k tomu, že chcete investovat, tak předpokládám, že tam nahrajete snad i víc než 30 korun, jo, takže... Poslední krok, zde v nastavení dejte use promokód a zadejte tam kód Erik. No a jakmile akci, kterou jste vyhráli, akceptujete, do 72 hodin pracovních ji uvidíte ve svém účtu. Pokud chcete ještě podrobnější návod, dám vám odkaz na celé video o aplikaci do popisku tohoto videa. Tak jo, přeji hodně štěstí, ať vyhrajete tu nejlepší, jako například tihle. A teď už jdeme zpátky na video. Nicméně přátelé, pokud jste teďka nováčci na tomhle videu a investování nerozumíte, tak si ho nejdřív nastudujte. Jsou tam rizika. A potřebujete jim rozumět. Rizika jsou jak v podnikání, tak v investování. Tady není nic garantováno. Pokud chcete garantovaný život, tak pravděpodobně skončíte v té práci, která vás asi nebaví do 65. Cesta k osobní a finanční svobodě je sice riskantnější, ale když se nad tím zamyslíte, co víc lze ztratit než celý život v nějaký práci, co vás nebaví. A pak akorát jdete do důchodu a sotva chodíte, nemocný, tohle, pak umřete. Nepodstupovat žádná rizika, nevycházet z komfortní zóny, spokojit se s jistotou je podle mě mnohem horší, než zkoušet se z toho závodu dostat. A i když se to nepovede, tak aspoň na sebe budete pyšní, že jste to zkusili a nebudete nikdy litovat. Nicméně přátelé, od toho je tady i tento můj kanál o mindsetu, podnikání, investicích. Já se v podstatě učím dodnes, jo, nejsem žádný guru, tohle jsou nějaké moje vědomosti, know-how, mindset, který já mám za tu dobu, kde jsem dnes, ale třeba za 10 let budu ještě třeba úplně někde jinde. Tak přátelé, doufám, že vám to video aspoň trošku pomůže vás nasměrovat. Můj osobní názor je, že úplně nejlepší je zkombinovat podnikání a investování. Když děláte, co vás baví, máte neomezené
omezený potenciál výdělku a zároveň přebytky investujete pro možnost jít do důchodu třeba ve 30, ve 40. Kdybyste třeba už chtěli s rodinou prostě trávit veškerý svůj volný čas, tak budete moct. A co je na tom úplně nejlepší na celé té cestě? Jste v podstatě pořád šťastný, protože vy, jak máte tu hlavu nastavenou, že opravdu si jdete pro to, co vás táhne, děláte, co vás naplňuje, baví, tak vy jako pořád vás to naplňuje. Nejste nikde to, samozřejmě jsem si taky procházel ze začátku, že jsem byl nucený dělat tohle, nucený dělat tohle. To je strašný. A právě je nejlepší pro to něco udělat, ať to neděláte celý život. Tak jo, přátelé, doufám, že se vám to video líbilo a kdyby aspoň jednoho člověka to někam posunulo, že prostě si změnil život díky tomuhle, tam mě to potěší. Tak jo, mějte se a ahoj.